Zdravím všechny, vítám vás u Attily za Sasánovskou říši. Většinou to teda můžete vidět jako záznam z nějakého streamu, ale po práci jsem si řekl, že se ještě zahraju a dám aspoň takhle třeba tu hoďku, nějaký díl. Takže jdeme na to. Máme tu naplánovanou teda vlastně válku proti egyptské frakci, což jsou Římani. Potom asi nás stejně budou čekat tady Garmanti. A pak uvidíme, co dál. No. Pak uvidíme. I trošku předpokládám, jestli... No, spojence mám. Sliboval jsem, že udělám to menší těsí určitě jistě. A pak přemýšlím, no jestli přece jenom to vojenský... Koukám, že by docela šlo přežít do teda... Mysleli bychom ještě přežít hodně tahů. Ale to vojenský je celkem hezky splnitelný. Podmaňci 20 různých frakcí. To je taky docela, koukám, že jsme... Celkem 16 už. To je pohoda. Egypt mám vlastnit a Tráky. Už takhle, jo, ok. To je poměrně dost, co po nás chtějí. Ale říkám, že mi ten Attila nebaví, takže možná do toho i půjdu, do toho vojenského vítězství. Jednotky fakt jako nejsou špatný, jen vím. Mozečku je to občas trošku nepochopený. Ale učím se a myslím, že je docela dobře. Ekonomiku máme celkem zmáknutou, jídlo nám funguje, kasa se nám plní. Takže minimálně, jak říkám, prostě splním takovou tu klasiku, což je to menší vítězství. A podle toho, jak mě to bude i bavit, tak si to rozjedeme dál. Koukám, že Zafar zase se bude bouřit trochu. A jinak jádru naší říše je všechno v pořádku. Chtěl jsem teda hodně obnovovat ten východ, ale jestli to má vůbec tak trošku smysl. Nové se poměrně činili. Nebo ještě vlastně činí budou, že jo? Pokud se nemýlím. Attila zrodil se z temnoty. No totiž ta kapitola 2 ještě teprve tak nějak přichází totiž. Protože 420. Ne, špatně mluví. 420 jaro teprve nadchází, že jo. Tak uvidíme. 4000 do kasy, to nás teda úplně nevytrhne, ale furt je to lepší než drátem do oka. No, jsem zvědav, jak to budu vymýšlet dál. Nepůjde to jinak, no, než válčit s těma numinama. Naposledy se pamatuju, jo, pěkně jsme vlastně srovnali moc. I autoritu, nadvláda, všechno je to takový pěkně v tom zlatém středu, kde to chci zachovat, pokud možno. Protože v tom prostředku vlastně je to dobrý vyrovnaná, mám jako oddanost, minus teda k daňový sazbě, když koukám, že uznávaný by bylo asi, uznávaný je nejlepší bejt. Tam je nejmenší, jako minus jedna veřejného pořádku. To je v pohodě, no, tak možná dostat se na toho uznávaného by bylo teď moc fajn. Koukneme. Tady ta dáma by ještě mohla využít svého vlivu a dostat nás tam. Trošku zneužijeme vdovy.
když mají ten vliv a získáme si moc. A guvernéři, ano, ano, guvernéři. Kapacita verbování asi proč ne, ale on je guvernérem zrovna tady, no, to je takový. O. Pardon, moc se omlouvám. Ale jo, dáme to takhle. A ještě tohohle guvernéra. Jídlo a toto, pak mu dáme, že jo, minus korupci, province s guvernérem. To se moc hodí. Tím pádem to máme naplánovaný a můžeme jít, ale ještě zopakuju, vlastně trošku zrekapituluju, co se stalo na tom streamu ke konci. Vyrazili ty Egypťani na mě s velkou flotilou a pobili mi vlastně celou armádu na moři. Což mě hodně překvapilo. Čekal jsem, že budou mít velkou armádu, že udělají. A tak o ně koukám. Jdou sami do nás. Povoláme spojence. Protože je to taky velký národ, dokonce druhý v síle překonali východořímskou říči. Ale my máme na své straně spoustu kamarádů. I'm sure that you will agree with our wisdom and see the absolute necessity for an attack here. Požadují Hispánie. Jsou trošku daleko, ne, od nás. Hispánci. Zde říkám, že asi jsem i rád, že jsem se nevrhnul na ty Římany, teď mi poměrně dobře posloužej. A možná bych mohl i povolat spojence. Ha, Egypťani využívají situace a dělají problémy. Tím líp. Tím líp, spoura. Určitě pořešíme před spourou. Separatisti další, no jo. A to je takový... To není dobrý, ale tak co se dá nadělat, no prostě využijeme moc. Komplikace. Tak jsme... V malém plusu jenom. Jenom v malém plusu. Sami agenti. Rebely hnedka zapudíme. Ty tu nepotřebujeme mít. Vůbec. Tak. Skoncujte to s nima. Vrátíme se dom. A co tu máme za problémy teda hlavně? Proč pak se nám to bouří? Přistěhovalci a... To je ono, ty, jak se jich zbavím ale, těch přistěhovalců. Čím zamezím, abych tu měl příliš mnoho přistěhovalců? Hygienou to asi úplně nebude. Válka a chaos vyhání lidi z domovů a nutí je prchat do nejbližší provincie, aby se zde... Jo, takhle. Tím, že se válčí v okolních provinciích asi kolem mě, tak oni se mi ženou do mýho města. To je blbý, no, to je nepříjemný. No, pamatám, že prostě vojsko, ono se to musí srovnat časem. Tady je to dobrý, kolik je tu... Vojsk přesně 12 celé pecka budovy.
Tahle ta armáda může vyrazit na nepřítele. Ale to jsme mohli hnedka zabrat, když jsme zde. Berem. Nechtěl bych tím palacátem takhle dostat. Ten se ho propleskal jak tenisový míček. Tím mám aspoň celou provincii, ale to je vlastně velice dobrá zpráva pro nás. Dokonce i s nějakou kasárničkou. Jo, na to já nemám vůbec... Tak to zbouráme, to se mi nelíbí. Latinský, no, to vůbec takovýho nic. Nejprve musíš přestavit své hlavní město. Tak to zatím opravíme, tohle není takový problém. Tu je nepřátelský vojsko. Oni mi to docela komplikujou, teď koukám. Ale já už z tohohle odcházet nebudu. Zabereme před tohleto. Se máme přece jenom s naší cestu. Tam je ta flotila, jo. To je dobrý. To nám vlastně vůbec nevadí, že tam je ta flotila. Proč jsem dostal takový ztráty? Jo, nedostal asi, já jsem tam neměl asi plný mužstvo. Nevadí, je tady nějaká slabší armáda. To by nás zastavit nemělo. Opět teda rebelie, ty zapudíme. Jen si utíkej, my tě doženeme. Ale možná... Já to nechám trochu klesnout, jestli se to zlepší, až ono to je fuk. Co mě napadá, ale je to fuk. Tak zpátky domů. Stejně to bude furt zbouřený. Náboženský rozdíl, já tam musím nějakým stylem... Semiti, tyhle se mi tedy šíleně... Tak... Jdeš teda semka, myslím, že to stačí jenom, aby byl v té provincii. A zadáme mu tam ten úkol, aby to konvertoval. Já to doufám zoraistický mnich. Snad jo. No, tak ono stačí, když tady stojí jenom. Tak pak mu dám ještě ten boost. Povzbudit lid. Hned se nám to podle mě zlepší. Musím tu mít toho agenta. Bez něho nám to nepůjde. Co na tom hřejšku? Tohle budeme chtít vlastně zabrat. Se pamatuju dobře. Lapač větru. Teda to nám dá ale jídlo. Hygienu a jídlo. To je přesně, co potřebujeme. To je ono. Vojska 12. Doběhnu tam? Úplně ne, ale... Zaberem si celou provinci. Ať máme. Škoda to nemít komplet. Když už můžeme. Zvědavej, co se nám tady všechno objeví z armády. A s tím, kolik peněz vlastně mám. Já tu dělám ty sloníky, jasný. To z katafraktů, jiné sloníky.
To je, přemýšlím, jestli vůbec dělat ty kopinky, to nakonec, jako. Ale jo, občas mě zachránějí. Ty troje fakt stačí a pak to sypa do té pěchoty. Sata mě zachrání, mě tako neříkám nic. Jenom by to chtělo nějakou jízdu proti jízdě. A necháme to u tý šokový. Docvakáme to pak pěchotou a lukama. Je bych to zase nějakých 6. No, to tak vyjde. 6 šermířů a 4 střelci a to bude akorát. To bude úplně akorát. A tam radši dám ten kostel, ať se nám tam šíří náš vliv. Jo, to je minus kvůli tomu dobývání, chápu. Přestěhovalci vojska zákrok. Já bych mohl ale někde... Kde jsem to měl? Já jsem totiž někde mohl tady. Dělat toho šampiona přece. To vypadá docela dobře. Válečný hrdina. Veřejný pořádek místní provincie, stráž, dohled v průběhu tažení. To je docela dobrý, ale... To je docela dobrý a toho bychom pak dali do té armády tady. Nebo nejde dát k armádě, jako je to v Římu dvojce? Že by fungoval jenom... Ještě uvidíme, možná to nemůže, protože tam nedoběhne. Napadat armádu... Dohled v průběhu tažení... Přepadnout... Vojenský výcvik... Jo, jo, může cvičit armádu. Zlepšuje doplňování, nice. To je ono, to je, co potřebujeme. Jo, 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 tak. Tak to mám nejradši, když to takhle vychází pěkně. No nic, tím jsem asi udělal, co jsem zatím mohl, co ta naše politika. To si myslím, bude teď zatím nic moc. Z nich má ještě nějakou, hele, ten má... Získal podporu. Trošku, ale... Mu hapurujou. Hapuruje nám věrnost. Se mi moc nelíbí, ale... Snad se to zlepší. Musím říct, on má asi nízkou věrnost, hlavně kvůli levnější než panovník, je to tak. Panovníku musíš získat teď prestiž nějakou. Jo, panovníček nám totiž sílí zde. Přemýšlím, jak bych mu získal vliv. Koukneme na něj, jestli... Dosah, jasný, morálka. Tebe nemá něco, kde by získával ten vliv, aby se mu nastřádával, že teď asi nepotřebuje úplně ty vojenské věci. Šance... Patero legionářů. Tohle je lepší pro něj. Náklady na stavbu. Růst, rychlost výzkumu. Veřejný pořádek to. To je dobrý pro něj teď. Místní provincie.
No a tím by mohl krásně podporovat tuto provincii potom. I naší kasu. Tím, že se sníží údržba za tu pěchotu. To se ani nekoukal nikdy kolik. Oni chtějí za údržbu, ale je pravda, že teď mě moc ty peníze ani nezajímaly. Všichni stojí tak nějak podobně. To je taková pohoda, když vás nemusí zajímat prachy. Ale, zaber historickou provinci Arábia Patera, která se skládá a jako ne za to achievement dokonce. Tak to je pěkné, to je pěkné. Napadneme hned tamhle toho u Berenice, toho generála. No jde, jim žárovci jak hezky pomáhají najednou. Jim žáráci pěkně pomáhají. To je paráda. Občas je třeba seno. O nepřítele postarat silou. Jináč to nejde. Spoura Arábia Felix. Vlastně úřady budeme řešit, to nás strašně baví. Politické rozepře. Ajajajajajajaj. Už si toho všimli, no, že si to trošku, ale výborně, podpora on získal. Nice, rovnováha. Dobrý to. Držíme se v rovnováze, to je hlavní. Co bychom mu dali? Náklady provincie s guvernérem. Vojsko pod tvým velením. Já stejně budu muset to udělat takhle. Když už tu takhle sedím. Tak, drobátko to klesá, dáme zase naplácatý vzpouře. Taková nekonečná vzpoura, za chvilku tu budeme mít možná i zlatý jednotky, když to zase divím, že jsem moc neexpy, no. Jsem tam někdo frčku má. Jinak ale nic, no to tady bude furt nekonečná vzpoura. Nejsem schopný kvůli tomu náboženství to tady jakkoliv snížit. Do budovu ani nezbořím. Nejde nic, no, leda, že bych tu... Leda, že bych tu místo toho dolů... A nebo těch potravin tady, co mám, když mi přijde škoda. Nebych tam udělal nějaký chrám vyloženě na pořádek veřejný, ale... Armádu tu udržím, to je v pohodě. A prostě půjdeme... Jo, tady do tohohle. A prostě bych... Snížil pomaličku a jistě, jo. To jsem určitě zapomněl. No ale hnedka je to lepší. Jakmile to zkonvertuju tu provinci, tak to bude v pohodě. Jenom se to musí prostě přeměnit, no. Ale koukám, že to tam stoupá rychle, takže to bude dobrý. Podpořit vojsko. Přesně tak, to přesně chceme. A tady je minus 7. Náboženské nestabilita za kolo.
Náboženské rozdíly. Nemůžu ještě udělat nějakého kněze někde? Dokonce i zvědy můžu a můžu kněze. Super. Výborně. Pozbudit obyvatelstvo. Tohle je parádní. To přesně chci. A dáme ho tady do té provincie potom. No. Snad tam oběhne. Co zde? Co bychom dali zde? Podpoříme jízdu. Kapacita verbování, bojový zápal. Náklady na verbování. Důvtip. Můžou být trochu lepší střelci. Tak. Oporet nám trošku zase posílil. My se ale dělali toho bá nebudem. A on nám takhle škaredě utek, jo? On nám takhle škaredě utek. Dobrá. V tom případě na to jdem. Stejně se s náma ale jakoby utkaj. Ty lodě, tam jsem v pohodě. Jenom jak to vypadá, to sídlo. Ty námořníci, ono to není tak strašný, římští námořníci, no. Možná akorát tyhle ty kontaktní. Jináč by to mělo být v cajku. Kopejníci dokážou zazlobit, ale ty by měli přijít až potom. Já to jdu zkusit vybojovat. Jenom se trošku obávám, jak to zvládnem. Hlavně, jestli mě moc nepotrápí ty jeho lodě, mě budou bombardovat, že jo, furt. Má strašně hodně těch katapultů. Tak my to vymyslíme. Já jsem teda tady nahoře. To další vojsko by mělo přicházet z druhé strany, tak předpokládám. Možná trochu zvětším minimapu. Předpokládám, že budou teda z druhé strany, čili pro mě by bylo ideální se postavit sem. Zároveň to i vypadá, že by tu mohla být dobrá cesta, kudy se vlastně dostat. Dovnitř. Možná tu jednu jízdu použiju na obsazení. No a ty lodě mi dělají obavy, ale tolik jich se nenarve do toho přístavíčku. Jo, já si myslím, že tam by se narvu dovnitř a budu to bránit a obsadím to, tak bych měl vyhrát. Kontrolní bod, frakce ovládající, obsazovací bod, získává bonus k morálce pro celé bojiště. Aha, takže to nefunguje teda. Poškození síla. Tak to není vyložené jakoby na výhru, to náměstí. Uvidíme. A teda doufám, že jakoby jo, protože by mi to hodně pomohlo. We have enemy reinforcements have arrived. The enemy should know when the odds are hopeless. Říkají, oni mají ale oštěpy, to je trošku blbý pro mě teď. Ale dobrý, jdou pryč.
Už z toho pryč. To by se dalo využít dobře. A střílejte lidi. Standardní. Oni jsou celkem obrněný, že jo? Já jim zapnu těžkou střelu. Jsme možná mohli další grupu být tudy teda. Tak tu věším asi neseberu. To tak vypadá. Pěšáci dopředu. Jsme si tu levnou jízdu a tam jsme to mohli naprat. Výborně. Tak a ta frakti pryč. Ale ta jízda taky. Koukám, že mi to vůbec nevyšlo, ta moje předpověď, kudy by měli mu přijít posily. Rozmisťování je hrozný. Ale dobrý, tohle máme teda. Tak. Listujte teď chvilku, ať to obsadíme. Rozběhneme se tu, ať to obejdem. Zatím si tu můžu rozdělit ty jednotky aspoň. Tak, věžka je pryč. To radši tu jízdu takhle nechám. Možná bychom mohli těma katafraktama i tuhle. Pojďte chlapi, pojďte. Je to vám ale. Poštěpí a nazdárek. Super. Kupředu. Jsme se možná mohli sem narvat. Výborně. Dopředu. Pár ztrát bude v katafraktech. Tak, tak. Dopředu. Ale oni už přiběhly ty římské jednotky.
Tak kupředu, kupředu, kupředu. Už na tu jízdu dáme takhle celkově ven. A potřebuji, aby mi hlavně neházeli pak ty moji dozad. To zase riskovat nebudeme, to riskovat nebudeme. Se znám dobře zase. Tak. Tak. No, oni také po nich... To oni mají docela dohod, tyjo. Oni hážou docela daleko. To je pěkný, ale... Aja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 j
Tak, na něj do útoku. To vypadá celkem přijatelně, si myslím. Generalis, Andre Tech, vyděsit. Můžem. Předu, taky ku předu. Tak. Střílejte po nich. Tudy. No, to vypadá dobře. Akorát tu jízdu bych měl úplně... Tu jsem si tady nechal ty postřílet, úplně šíleně. Postřílet teda. Já už jsem v noci strašně češtinář, tyjo. Tak, bojujem. Všichni tam střílejte do toho ravu, chlapi. Palte tam. Tak a ty katafrakti by tam mohli udeřit, tyjo. Bych si moc přál. Tam dám z toho generála za ně. Jsem zvedal teda, co ty, co jsem jako mám já dělat s těma lodima. Ojoj. Bude bombardovat toho generála, já ho jdu schovat za nějakou budovu. Katafrakti jsou teda dead, což je škoda. Co se dá nadělat? Strašlivě, ale pokosí těma jeho. Tak kupředu, kupředu. Potřebujeme, aby teda jste bojovali proti ním. Trošku je smáčknout ještě.
Tak, pěkný charge dávat. No, pomaličku se všichni vyloďujou. Rychle schoval generála. Paráda. Tak. Tady mi stačí asi jedna. Máme dvě jednotky. Au. Co to bylo? Jo, to hoří struhom. Já už jsem myslel, že tam hoří ta cesta, na který běželi. To by mě dostalo. Že vylejzaj teda, no, ven. To je jediný naše štěstí, si myslím, teď. To by mě tu umlátili vyloženě. Ta generála na námko. Že nám ho nikdo nezabije, škoda ty jízdy, no, ale v oblíjacích bitvách, to asi znáte všichni. Ta jízda úplně nemá. Nemá slovo. Jo, ty šermíři jsou výborný. Skvělá jednotka. Druhý týr a kolik práce jsou schopni udělat, to je neuvěřitelný. Akorát u nich teda moc nepoužívám ty schopnosti, no, což bych měl aspoň. Jakmile jsou v tom souboji, tak je tam začít sypat ty schopnosti. Tak, já můžu zpátky. Drťte. Se dáme. Nakonec docela hezkou bitvu. Pojďte chlapi, pojďte. Taký pěkný filmeček aspoň. Ty oštěpy ještě. Tady máme kapitána. Na sebou šel vozem. A je to tam. Máme to. Ale bolelo to, tyjo, hodně to bolelo. To bombardování těma loděma. To je sakra nepříjemný. Naštěstí jsme měli dostatek tady těch šermířů. Že nám to celý vyhráli, si myslím. Kluky mají jaký pěkný killy. Ale ty šermíři, to bylo to hlavní. A jo, je ta jízda, ale... Někteří mají fakt hodně pěkný killy. Pěkné, pěkné. Něco jim zbylo, ale většina jim toho padla. A nám zbyla konce kavalérie. Takže akorát se nám obnoví snad. Rychle. Ale krásně se nám podařilo tohleto všechno dobít. Jen si říkám, že bych potřeboval přece jenom ještě jedno vojsko navrch. Aby tu také šly společně dvě vojska. Mohl to být teda král,
Ale bude to muset být tady. A dymáník odinut. Dumata je součástí jo, toho jaribu, jasný, tak tam přejde. A odtud bude asi ze zhora, bych to viděl. Ze zhora to asi dobijeme ještě tady tím. Přišli jsme o dvě jednotky. No, to je blbý, to je blbý. Asi to naplníme těma slabšíma katafraktama. No teda. Cena je veliká. Nevadí. Nevadí, my je potřebujeme opravdu hodně. Jako sůl. Koukám, že bych tyhle ty prsky bych chtěl vyhodit, ale mi to marný. Tady spojíme, koupíme ještě jedny. To by byla cena velká, to by byla fakt velká cena. Se mi možná až nelíbí. No bychom ještě něco vymysleli. Jako určitě to byla pěkná bitva nakonec si myslím. Tak. Tyba, to chce peněz. Ale sklonizujeme to. Spotřeba jídla, mám nula jídla. A tím, že tu se otevřu nový parcely, že jo, nový plochy, tak to bude fajn. Vlastně obsazuju pěkný plácek, nebo spíš kousek světa. To bude dobrý. Jo, jo. Pak ještě možná tady těch pár, když to, to spíš k provinci tady u těch, nevadí. No, to půjde, to půjde. Máme našlápnu to moc pěkně, co se týče, bych řekl, výhry. Tohle byla to bylo klíčové vítězství. A s dalšími armádami pak vyrazíme, oni se doplnějí. Získají vlastně šampiona k sobě a vyrazíme příště teda už ale na Alexandrii. Spojenci dostávají na budku, zdržujou ty garamanty, což je správně a dobře. Já se tu postarám o vlastně ten zbyteček. Imjar snad postupně pomůže, spojenci už pomaličku plujou. No, to bude dobrý. To bude dobrý, právě že ty vazalové a ty spojenci by tu dělali dodatečný armády, který bych musel nějak mít já a tohle mi strašlivě dobře pomáhá. Každopádně pro dnešní díl je tohleto, myslím, že dostatek, ono to bude mít něco přes hodinu, tak nebo tak. Díky všem, že sledujete, snad vás to baví, když po zhlédnutí teda soudím, že asi už to máte toho dost, nebo lepší lidi, co to hrajou, ale tak... Já se učím a celkem se tím i dost bavím. Televody samozřejmě nepřestanu natáčet, i kdyby měli málo zhlédnutí. Takže koho to baví, moc mě to těší. Zkusím samozřejmě komentování i hraní zlepšovat neustále, ale zatím ty prostředky jsou trošku nižší. Mějte se, ať se vám daří a zase někdy příště.